studiu vítám Krištofa Krůliše, analytika výzkumného centra AMO. Dobrý den. Dobrý den. Ten článek Baracka Obamy, ve kterém vyzývá Brity, aby v nadcházejícím referendu hlasovali pro setrvání země v Unii, vzbudil velký ohlas mezi britskými politiky a někteří zastánci takzvaného Brexitu obvinili Obamu z pokrytectví. Má jí v něčem pravdu nebo jde jen o součást tedy kampaně proti setrvání v Unii? Tak je to určitě ostrá reakce toho tábora za odchod z Evropské unie. Je to reakce přirozená, protože Barack Obama může do jisté míry ohrozit postavení toho tábora právě vzhledem k tomu, že oni zastánci odchodu z Evropské unie často právě zdůrazňují to, že Velká Británie by byla mnohem cennějším partnerem Spojených států, kdyby byla mimo Evropskou unii, poukazují na třeba možnost prohloubení ekonomických vztahů, na to, že by třeba Velká Británie měla zónu volného obchodu, kterou by případně se Spojenými státy dojednala mnohem hlubší, zahrnovala by třeba i audiovizuální sektor, což je třeba věc, která vypadla z toho jednání o TTIP, která Evropská unie vede se Spojenými státy. A i v oblasti bezpečnostní, že by prostě Velká Británie mnohem více sledovala a byla méně omezená tou celoevropskou diskuzí. Zároveň, a ještě zároveň je ale potřeba dodat k tomu pokrytectví, že ta část toho té argumentace, že se jedná o pokrytectví do jisté míry, ale také je pravdivá, protože opravdu Spojené státy si svoji suverenitu úzkostlivě hlídají, nejsou členy třeba mají zóny volného obchodu, ale nemají žádnou celní unii, to znamená úzkostlivě si hlídají to, aby nepřinesli kompetenci na nějakou nadnárodní organizaci. Stavuje se to třeba i na to, že ve vztahu ke statutu Mezinárodního trestního tribunálu jsou vlastně absentující zemí a i v řadě dalších smluv se prostě drží stranou toho procesu přenášení pravomoci na nadnárodní organizace a z tohle hlediska prostě je to takový ten paradox, že Británie je prostě v očích Spojených států příliš malou zemí na to, aby mohla následovat ten velký vzor, který prostě Spojené státy sami pro sebe uplatňují. No ale právě naopak, Barack Obama říká, že případný Brexit by měl velký dopad na Američany. Jak by se to mohlo projevit? Tím, že tedy by Británie vystoupila z Evropské unie, tak by na tom tratili i Spojené státy. Ono je to vlastně součást takové jakoby konstanty americké zahraniční politiky mít Velkou Británii součástí Evropské unie nebo Evropské společenství. Začíná to už vlastně v 50. letech, kdy ty Evropské společenství vznikaly. Eisenhowerova administrativa se snažila tlačit na Velkou Británii, aby se toho procesu zúčastnila. Následovalo to v 60. letech Kennedyho administrativou a zase prostě snahou pro to, aby Velká Británie se zúčastnila a vlastně pokračuje to až dodnes. Napříč stranami republikáni a demokrati mají ten postoj stejný. A je to prostě o tom, že Spojené státy si to vyhodnotili tak, jak z hlediska ekonomického, tak z hlediska geostrategického je pro ně výhodnější tu Británii mít uvnitř. A to prostě z geostrategického hlediska právě proto, že Velká Británie tam bude v Evropské unii prezentovat hodnoty, které jsou blízké Spojeným státům a zajistí, aby Evropská unie byla přece jenom otevřenější a více méně zahleděná sebe a více otevřená, zaměřená na tom na celosvětové dění. A v hlediska ekonomická je to samozřejmě věc, otázka biznesu, kdy řada amerických společností používá Británii a zejména Londýn jako takovou tu první stanici před tím, než začnou investovat někde dále na kontinentální Evropě, tak prostě využijí Velkou Británii s tím know-how a s tím, že prostě je už členem Evropské unie, aby si tam vytvořili jakoby takové zázemí před tím, než expandují dál. Takže pokud by Británie vystoupila z Evropské unie, tak by se i ten vztah Spojených států k Unii změnil? To je velká otázka, jakým způsobem by se zejména změnila i samotná Evropská unie bez Velké Británie. Samozřejmě, pokud by Evropská unie byla i v reakci na to více izolacionistická, více zahleděná sama na sebe a méně otevřená světovému obchodu, tak samozřejmě i by se pravděpodobně mohl změnit, do jisté míry posunout, vyvinout postoj Spojených států k evropské integraci, ale dosud platí právě to, že Spojené státy byly velkými zastánci evropské integrace. Právě z toho hlediska, že prostě je ten jednotný kontinent sjednocený s jednou sérií pravidel je i pro ten americký biznis prostě přijatelnější partner než 20
28 jednotlivých zvláštních regulací, které prostě ten velký koncern, který z Ameriky přichází do Evropy, se musí s nimi zvlášť vypořádat v každý zemi. Náš zpravodaj v Londýně Jiří Hošek mluvil také o načasování té návštěvy Baracka Obamy v Británii. Může mít i tady z toho pohledu Barackova intervence vliv na pak výsledky britského referenda? Tak určitě může. Ta kampaň už začala, už ta ostrá kampaň začala před vlastně týdnem. A ona, to načasování je takové velmi záhodné z toho hlediska, že královna slaví sice soukromně, ale veřejně to přijde až později s hezčím počasím, ale soukromně slaví 90. a Barack Obama a se svou manželkou Michelle jsou do jisté míry už považovány za přátelé britské královny, takže je to samozřejmě logická návštěva k uctění této velké osobnosti evropské politiky a světové politiky posledního století. Takže je to věc, která s tím načasováním je taková ne až tak vtíravá a je to logické, že Barack Obama této příležitosti pravděpodobně využije a uvidíme ještě, jak moc hluboko. Jestli tedy vystoupí večer na té tiskové konferenci s nějakým zásadním prohlášením. Tolik je Krištof Krůliš, analytik Výzkumného centra AMO. Děkujeme. Naslyšenou. Naslyšenou.